čuču, sněží, dává z úplnou ze soupravy metra 81, 71. Upozorníme přeskoucí, že tento vlak končí jízdu ve stanici Kačerov. Je to souprava směr Kačerov. Jezdíme z Florence a Kačerov. Já, Peťa. A Plesnivka. Není si určitě ničím narušenou jízdu z pražského povstání na Kačerák. Loučí se s váma Marek Šotouč, těším se s váma zase, čau. Příští stanice Mládežnická. Au. Mládežnická, to je dobré, to ani já neznám, hele. Je Mládežnická, Pankrát. Není bude chvíli točit von, tak se nedivte, to bude roztřesený. A? Bacha, máš to před tím. Měl sedět, Peťo. Když mám to rozlišel prdele. Stanice Mládežnická. Upozorňuji tak cestující, že tento vlak směřuje ve stanici Kačerov. Já pak něco vyzkouším, pro nás dva jenom. Já pak si chcím dělat to věc, jsem zhodně do kabiny, tyhle jsou pravdě. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Doufám, že video se vám lidi bude líbit, dávám se na něm záležet. A snad to bude nejvíc lajkovaný a sdílený video. Doufám, že tímto videem mi pomůžete dosáhnout mýho snu, čili 200 000 odběratelů za dva roky, co jsem na YouTube. Teď nebudu rušit, užívejte cestu. Přeběhneme do dalšího vozu. Wow, tak to je jiný. Každý jsou jiný. Každý vypadá jinak, no. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. 81, 71. Thank you.
při další videu hold. Čau.